S přívalem letních teplot lidé hledají místo, kde se svlažit. Jedním z oblíbených míst bývalo koupaliště Džbán, to je ale bohužel zavřené. Provozovatel vlastně koupaliště Džbán dlouhodobě usiloval o změnu územního plánu, tak aby mohl v blízkosti vystavět developerské projekty. To jsme rozhodnutně zakázali a myslím, že v odplatě vůči městské části byl ten areál uzavřen. Vlastně dál do něj potom už nechtěl investovat, tak aby ho udržel ve stavu provozu schopném. Milovníci koupání ale nemusí zoufat. Místo koupaliště Džbán nechala Šestka zřídit odpočinkovou plochu Džbán Park, která toho návštěvníkům přinese mnohem více. Tenhle ten nový ročník vlastně sjednocuje, že už tady bude pouze jeden stánek a provozovatelé wakeboardu se vlastně stávají provozovatelé celého tohohle z toho území. Mezi těmi věcmi, novinkami přibude, že se snažíme, řekl bych, lépe a rozšířit a lépe upravit třeba i tu parkovou plochu, tak aby tady bylo víc místa pro rekreanty a pro ty, kteří se chtějí vykoupat. Protože v minulých letech bylo časté, že se v areálu někteří lidé chovali neukázněně, rozhodla se městská část po dohodě s provozovatelem účtovat za vstup symbolický poplatek ve výši 20 korun, s tím, že takto budou mít rekreanti garantovaný větší klid, pořádek a bezpečí. Jistá individua v minulé sezóně především rozdělávala nepovolené ohniště, konzumovala tvrdý alkohol ve velkém a případně v opilosti se i obnažovala. To jsme museli nějak vyřešit a symbolických 20 korun vás opravňuje k tomu, že můžete využívat veškerých vymožeností Džbán parku a samozřejmě přilehlého wake parku. Pokud by kdokoliv bez zaplaceného vstupného dělal potíže, může být vykázán i za pomoci městské policie. Na ty slušné ale čeká zajímavý program a možnost vyzkoušet si řadu vodních sportů. Tak samozřejmě kromě wakeboardingu je tady půjčovna paddleboardů a kromě vodních sportů tady máme v plánu i udělat nějaký aspoň základní takový plážový aktivity, jako je třeba sít na badminton, venkovní ping-pong a další věci. Ve Džbán parku se navíc dá platit kartou a nově se budou moci návštěvníci po vykoupání také osprchovat. Protože voda ve Džbánu tradičně není nejlepší, tak je dobré se po smočení mít možnost osprchovat. Další věc je samozřejmě vylepšené zázemí, jak je vidět za mnou, s občerstvením, které nabízí mnohem více než minulý rok, taktéž čepované pití. U provozovatele bude možné si rovněž zapůjčit lehátka a houpací sítě nebo hamaky pro odpočinek a další zábavné i sportovní aktivity pro děti i dospělé. Tyto služby budou k dispozici ve všední dny od 12 do 20 hodin. O víkendu se odpočinková plocha otevře už v 10 hodin. Toalety budou vyhrazeny pouze pro rekreanty a budou udržované a čisté. Koupání je plánováno až do konce sezony, tedy 30. září. Ondřej Švec, Televize Praha.